Božínku. Zvuk funguje, jo? Jedem? Tak jedem. Petr přijel k nám domů, zazvonil a říká manželovi: ty jsi měl tátu architekta, já mám tátu architekta, tak co kdybychom to dali dohromady? Chtělo by to nějaký čistší povlečení a já jsem si říkala, ježištěk je vypraný, ale Klára tím měla na mysli, že by to všechno mělo být míň barevný a mnohem minimalističtější. Nás objevila Klárka z Amazing Places, přijela k nám na pár nocí. Já jsem kontaktovala Peťu Kotíka a vyrazil mi dech, protože řekl, že do toho jdeme. Tak jsme měli velkou radost. Ten brand vytáhl za těch 10 let hodně vysoko. I díky nim tady vzniklo v Čechách spousta skvělých míst. Je to pro mě crème de la crème a ve všech ubytovacích portálech. Místo, kam se vždycky dívám jako první, když se chci někde dobře ubytovat. Prestiž. Prestiž. Jednoznačně prestiž. Součástí Amazing Places chce každý být. Mě taky baví ty akce, které Amazing Places dělají. Nejsou generický korporát, jsou to lidi, kterým záleží na tom, co dělají a myslím si, že partnery si vybírají. Já jsem rád, že jsme mezi nimi. Dokážou vystoupit z davu, umí posvítit na nejenom krásná místa, ale i na silný osobní příběhy. Neuvěřitelný tým strašně šikovných lidí. Bych chtěla být o 20 let mladší, abych s nimi mohla pracovat. Chtěl bych popřát Amazing Places minimálně dalších 10 let, když to je málo. Takže mnoho dalších desítek let. Aby se jim dařilo aspoň tak, jak do této doby. Především, aby jejich práce stále naplňovala. Mnoho dalších a dalších nadšených cestovatelů. Aby měli pořád spoustu nápadů. Ať mají s náma pevný nervy. Aby tam jezdili samý amazing hosté. Ať tě to pořád baví. Všecko nej. A nepolevujte ze svých kvalit. Ať ovládnou celý svět, protože Petr Kotík je toho schopen.